fascinující létající stroje? Existuje bezpočet vzpomínek lidí, kteří viděli vzducholodě jako děti a pro ně to byl mimořádný zážitek. Jejich slavnou éru. Pokud jste v oné zlaté éře podnikli cestu Zeppelinem, činili jste tak, abyste si užili luxusu a abyste se současně někam dostali. Navždy ukončila tragická nehoda. O něch 34 vteřin, během nich se celá tato katastrofa stala, stačilo, aby v podstatě na dobro skončila celá epocha komerční dopravy osob vzducholoďmi s tuhou konstrukcí. Zlatý věk Zeppelinů. V sobotu ve 20 hodin na CS History.